Všimli jste si, že NPCčka neparkují úplně přesně, ale parkují podobně jako v realitě? Tohle jsou detaily z GTA 5. Když rozbijete sklo u nějakého auta a potom na tom místě budete chodit, tak to sklo můžete slyšet. Když si nasadíte nějaké brýle, tak vždycky máte trošku jiný filtr a vidíte trošku jinak. Po nějaký době si na to váš charakter zvykne a u některých brýlí, jako jsou třeba tyhle, které mám skoro vždycky na postavě, to vůbec není a jsou to pouze dekorativní brýle. A když zaparkujete třeba u sloupu, tak vaše postava ví vždycky, ze který strany vystoupit, takže nevystoupí u řidiče, ale u spolujezdce. To samé, pokud by vaše postava měla odněkud spadnout, tak nevystoupí z té strany, ale vystoupí ze strany od spolujezdce. A pro více videí dejte odběr.